Dicevo. Dobrý večer. Přes Českou republiku přišla výrazná studená fronta, po ní se docela citelně bude ochlazovat. A protože v těchto chvílích zapadá nad Českou republikou sluníčko, můžeme se na pár obrázků podívat. A začínáme na východě. Tam je západ, nebo takhle vypadá situace. V Holešově tohleto jsou obrázky těch sluncem ozářených kumulů. Z Přibyslavy můžeme se podívat i na to, jak vypadá západ slunce v Krkonoších. Tohle je obrázek z Luční boudy. A na závěr Šindelová, to jsou západní nebo severozápadní Čechy. I tam už sluníčko pomalu zapadá. V těchto chvílích tedy studená fronta opustí Českou republiku směrem na východ, po ní se k nám bude rozšiřovat nevýrazný hřeben vysokého tlaku vzduchu, ale půjde to pomalu, takže té kupovité oblačnosti a přeháněk bude v průběhu noci na zítřek a také zítřejšího dne stále ještě hodně. A takové byly teploty, velmi rozdílené, na západě Čech se pohybovaly v odpoledne jen okolo 7, případně 8 stupňů Celsia, naopak na východě, především jihovýchodě, vystupovaly ještě téměř k 18 stupňům Celsia. Mluvím o studené frontě, tady jsou srážky, které provázely tuhletu frontu při přechodu přes Českou republiku směrem na východ. Vidíte teď už jenom přehánky, které se objevují třeba na severní straně Českomoravské vrchoviny ve východních Čechách, na severní Moravě a také v západních a severozápadních Čechách. Přehánky další se budou pak vyskytovat v průběhu noci na zítřek a taky zítřejšího dne. A tady snímky z Matelsatu, které naznačí, jak vypadala oblačnost toho frontálního rozhraní. Možná bychom měli sledovat i kupovitou oblačnost, která se vytváří v prostoru za frontou a která právě je příčinou těch na některých místech ještě docela intenzivních přeháněk. Šipky naznačují příliv studeného vzduchu od severozápadu, tak by to mělo být i v průběhu zítřejšího dne. No a tady je tlaková výše, která snad vládu nad počasím u nás převezme od pátku a kvůli té by mělo potom naštěstí té oblačnosti i srážek ubývat. Díváte se na detailní numerický model, tady si všimněte především těch fialových odstínů barev, především v horských oblastech. Tam srážky postupně budou přecházet ve sněhové hranice. Sněžení v průběhu noci se očekává někde asi 500 metrů nad mořem. Teploty zítra už výrazně nižší, nejčastěji v okolí 7 stupňů Celsia. V noci 3 až minus 1 stupeň, převládající oblačnost zataženo stále ještě se srážkami, které budou v polohách nad 500 metry nad mořem určitě sněhové, západní, severozápadní vítr 4 až 8 metrů za sekundu s nárazy kolem 15. Takhle by to mělo vypadat zítra, velká oblačnost zataženo občas přeháňkami nad 700 metry nad mořem sněhovými, teploty odpoledne jen 5 až 9 stupňů Celsia na horách okolo plus 1 a stále západní, severozápadní vítr 5 až 10, nárazy mezi 15 až 20 metry za sekundu. Ve srážkách do 10 mm v nížinách, na horách to může být i okolo 10 cm nového sněhu. Bio, dvojka, znamenající střední zátěž, a můžeme prohlédnout i počasí v dalších dnech. Ve čtvrtek stále ještě převládající oblačnou místy s přeháňkami v polohách nad 800 metry nad mořem sněhovými, severozápadní vítr 3 až 7, nárazy kolem 15 metrů za sekundu, ráno chladno 3 až minus 1, odpoledne o maličko tepleji 7 až 11 stupňů Celsia. V pátek 9 až 13, ráno kolem 0. Už méně oblačnosti, oblačno může být i polojasno. Přehánky už spíše ojedinělé, nad 1000 metry nad mořem sněhové. Vítr se stočí na severovýchodní až severní, rychlost bude mít mezi 2 až 5 metry za sekundu. No a tady už hřeben vysokého tlaku vzduchu, přehánky jen ojedinělé, ráno stále chladno kolem 0. Odpoledne se ale bude velmi pozvolna oteplovat. V sobotu kolem 12, v neděli kolem 14 a v pondělí pravděpodobně kolem 16 stupňů Celsia. Zatím to vypadá na přelom příštího pracovního týdne na ochlazení, ale to ještě velmi daleko budeme upřesňovat. Zdá se, že nejteplejší bude úterý, kdy odpolední maxima dosáhnou na nějakých 15 až 19 stupňů Celsia. Tak to je počasí. Dobrý večer.